Ahoj všichni, já vás vítám v tomto videu a toto video bude 10 typů učitelů. Podle mého se tam nějaký ten váš učitel rozhodně najde a pokud ne, tak doplňte nějakého toho učitele tam dolů do komentářů. Doufám, že si toto video užijete, když tak do 10 typů, to je taková nová série, napište 10 typů něčeho, co byste chtěli vidět. Tak nebudeme to prodlužovat a jdeme na ty učitele. Tak, připravte si papíry, něco si budeme zapisovat. Hele, nemáš na půjčení papír, prosím? Děkuju. Lauren, mám takový pocit, že jste neprobírali teď aktuální látku, tak mi dej na stůl žákovskou knížku a jestli se to bude opakovat, jestli vás uslyším nebo uvidím si povídat, tak dostaneš poznámku. Ale my jsme si nepovídali. A ještě mi budeš takhle odmlouvat? Mně to nedělá problém ti dát tu poznámku i hned. Takže dneska to už máme probrané a můžeme se vrhnout na ten domácí úkol, který jste měli na dnešní den. Dále. Pančelko, omlouvám se, že jsem přišel pozdě. Já jsem zaspal. To nevadí. Tak si sedni na své místo a přichystej si věci. A omlouvám se, že jsem si zapomněl učivo. No. A máš domácí úkol? No v tom pracovním sešitu ano. Tak ti budu věřit a to ti prominu. Nebudu ti to psát ani do žákovské. Stává se to občas. I mně se to stávalo, když jsem byla menší. Prostě si jen sedni a poslouchej, co děláme a co probíráme a příště si to třeba od někoho opíšeš, ano? Nebože, kde ten učitel zase je? Vždycky se někde loudá a vždycky chodí jako poslední do třídy ze všech učitelů. No jo, no, znáš ho. Vždycky chodí do třídy poslední a taky pozdě. Správně bychom se měli učit už 10 minut. Nějaká šprtka se z tebe stala, ne? Ne, jenže čeština je můj oblíbený předmět, tak ji nehodlám promarnit čekání na učitele. Omlouvám se, děti, že jsem přišel pozdě. Nejdřív jsem ztratil klíčky, potom jsem si potřeboval udělat čaj, ale nebyl žádný volný hrníček. Tak jsem si chtěl jít zaskočit do druhého kabinetu pro ten hrníček, ale tam taky nebyl, tak jsem se potom na to vykašlal a potom jsem si zapomněl klíčky od tamtoho kabinetu v tamtom kabinetu, takže jsem musel zase do tamtoho kabinetu letět, aby jsem zamkl tam ten kabinet a potom ještě i tam ten kabinet. Snad si chápeme a prominete mi to. Čekali jste 15 minut. To se občas stává, že? No jo, tak se vrhneme do práce. A pane učiteli, máte už pro nás opravené ty písemky? Písemky? Ne. Je to zdlouhavé opravovat vaše písemky a navíc jsem na to zapomněl. Vždyť ale už na ně čekáme tak měsíc, než nám je rozdáte a ukážete nám ty známky. Jestli s tím máš nějaký problém, tak si jdi s tím zaředitelem a u mě to tedy neřeš. Budete ty písemky mít opravený do příští hodiny. Le příští hodina. Dobrý den, třído, postavte se. Sednout. Dneska si budeme něco říkat o sépi. Pane učiteli, tady pane učiteli. Ano, Lauren? Máte už pro nás ty písemky? Neptej se mě pořád a ne, nemám. Takže třído, všechno za věc a napíšeme si takový malý testík. Cože, pančelko, ale teď jste nic neříkala? Ve školním řádu není nic zakázaného o nehlášených testech.
tak nevím, proč si zde stěžuješ, přečti si školní řád, nikde tam nic není zakázaného, že nesmíme dávat my učitelé neohlášené testy. A ten, kdo bude to mít na jedničku, tak uvidíme, kdo v těchto hodinách poslouchá a kdo naopak si maluje, povídá a prostě dělá to, co nemá. Připravila jsem si dokonce papírky, abyste to nemuseli psát. A tak jdeme na to, služba, pojď sem a pojďte to rozdat. Úplně všechno slyším. Nemůžem mluvit nahlas, aspoň trošku. Pančelko, proč jste šla sem? Vnímáš mě ty vůbec? Já tady diktuju diktát na známky a ty vůbec neposloucháš. Ale, pančelko, vás vůbec nejde slyšet. Ale nepovídej, tak si pořiď na slouchátko. Sadím se, že ostatní spolužáci to mají napsaný. No, tak to pěkně pochybuju, když jsem v první řadě a poslední řada tam vzadu toho měla určitě hrozně moc, pančelko. Tak si pořiďte všichni na slouchátko, mě to je ukradený. Vy si pořiďte mikrofon. Příště naslouchej víc a nepovídej si tam se sousedkou. Ona něco diktovala? Dobrý den, třído, posaďte se. Pančelko, musíte tolik řvát? Co si to dovoluješ? Ano, musím tolik řvát, aby mě ty vzadu slyšeli. A polovina z vás tady je hluchých. Takže teď konce napíšeme diktát. Tak třeba, ne, diktát si nenapíšeme. Nebudu zase taková, diktát jsme psali včera. Tak mi něco řekni německy, třeba ty, Belo. Ich bin Bella. Výborně, sice taková primitivní věta, ale učíme se němčinu prvním rokem, že? Tak a jdeme pokračovat v učení. Dneska si něco povíme o slovesech v německém jazyce. Jen pište dál, opisujte to z té učebnice. Tyjo, Pogon, tak pěkně píšeš. Proč pořád chybí Andulka ve škole? Jak si prosím tebe přišlo na tady tohle slovo? Jakže se jmenuje ten nový žák, který k vám má přijít? Omlouvám se, kdyby jsem vám koukala do sešitů, zajímá mě docela dost, jak píšete. A jakým stylem si podtrháváte datumy a podobně. Zajímavé. Vy už v matice probíráte tady tohle sto? Už to máš hotový? Máte to už dopsané? Dobrý den, třído, posaďte se. Jelikož jsme si měli napsat takový maličký testík na známky, ale nakonec si ho nenapíšeme, tak si nalepíme do sešitu taková nová slovíčka, která byste měli do angličtiny znát a umět je. Nechce se mi vám je diktovat, protože jsem trošku línější je nadiktovat a potom to všechno zkontrolovat, jestli to máte správně, tak vám jen rozdám papírky a vy to tam nalepíte. Službou můžete prosím ty papírky nalepit, rozdat místo mě? Jo, a ještě vám povím ten příběh, takovou jednu věc. Je to hrozně vtipný a kdy tohle už skončí a dostaneme na tento předmět jiného učitele? Myslí si, jak je srandovní. Přitom to není nic normálního s ním. Jo, a tak jo, pustíme se do učení. Tak jo. Dobře, máme už konec do... Za chvíli bude... No jo, já jsem se zase spletl, to jsem ale hňup. Máme 5 minut do konce hodiny, tak si můžeme něco mezi tím povědět, tak povídejte. No víte, co já vám povím něco já. Co slyší ostatní? Ty slyší jeho keci.
Co slyším já?